Ohromný nárůst počtu aut v Praze v posledních desetiletích přinesl našemu městu řadu nových problémů. Dopravní zácpy, zhoršený vzduch, zdravotní problémy. Za 30 let vzrostl v Praze počet aut o 300%. Praha není nafukovací. I proto vznikly parkovací zóny, aby mohli zaparkovat alespoň rezidenti. Jsme pro čistou a zdravou budoucnost. A proto podporujeme vozidla s alternativním ekologickým pohonem. Pokud máte elektromobil či hybrid, parkování v Praze je pro vás jednodušší. Zaplatíte jen za registraci a můžete parkovat. Zaregistrujte si elektromobil či hybrid a pomozte čistšímu vzduchu i své peněžence.